Jaký je vliv konzumace vajec na diabetes, na cukrovku? To je téma studie, která byla právě publikována v britském časopise British Journal of Nutrition. A tato studie analyzovala data od více než 8 000 čínských dospělých, kteří byli sledováni mezi lety 1991 až 2009, takže po dobu 18 let. A diabetes byl diagnostikován pomocí měření krevního cukru. Konzumace vajec během této doby sledování se téměř zdvojnásobila. Z průměrné konzumace 16 gramů za den na 31 gramů za den. Pro vaši představu, vejce bez kořátky váží asi 50 gramů, vaječný bílek váží asi 30 gramů. Výzkumníci rozdělili svoji populaci do 3 skupin. První měla nízkou konzumaci vajec a zvýšila ji mírně během doby sledování na 12,5 gramů za den. Druhá začínala se střední konzumací vajec a zvýšila ji na 36,3 gramů za den. A třetí začínala s velmi vysokou konzumací vajec a i po uplynutí doby sledování tato skupina byla stále podstatně výš než první 2 skupiny. Výsledky této studie jsou poměrně fascinující. Byla prokázána lineární závislost mezi konzumací vajec a rizikem rozvoje diabetu. První kvartil, to znamená konzumace mezi 0 a 9 gramy za den, byla jako reference a ve srovnání s tím větší konzumace byla spojena se zvýšeným rizikem o 44%, ale nejvyšší konzumace více než 37,6 gramů za den, a znovu, to je necelé 1 vejce za den, je to přibližně polovina vejce za den, bylo spojeno s rozvojem rizika diabetu o 65%. Takže můžeme uzavřít, že je lepší konzumovat spíše méně vajec než více a možná bez nich na tom budeme úplně nejlépe. Tato studie také ukázala, že riziko rozvoje diabetu bylo vyšší u žen než u mužů, co se týče konzumace vajec. Takže, což je také v souladu se studiemi, které byly provedeny ve Spojených státech, které ukázaly, že denní konzumace vajec byla spojena s 58% zvýšením rizika u mužů, ale ta samá konzumace vajec, přibližně 1 vejce denně, bylo spojeno se 77% zvýšením rizika u žen. Takže můžeme uzavřít, že asi vám bude lépe bez vajec než s nimi.